Krásný den všem. V závěru tohoto kurzu budete vědět, jak váš projekt verzovat pomocí Gitu a jak jej můžete pomocí Gitu uložit na GitHub. Budete tedy znát tyto Git příkazy a ukážeme si i základní oblasti vašeho Git projektu. Tak, jdeme na to. Stáhněte si nejnovější verzi z oficiálních Git stránek. Stačí do vyhledávače napsat git install Windows nebo git install Mac a tak dále. Já s vámi projdu instalaci pro Windows, ale i pro ostatní operační systémy je tato instalace velmi jednoduchá. Klikněte na stažený soubor, Next, necháme jak je. Tady vám doporučím, abyste si vybrali editor, který znáte. Pokud znáte Vim, nechte si Vim. Pokud používáte Visual Studio, tak dejte Use Visual Studio Code s Kits Default Editor. Jde o to, že když git otvírá nějaký externí nástroj u určitých příkazů, tak vybere právě ten, který má přednastavený v git Configu. A díky tomuto výběru vy právě přidáte do git Configu vámi, vámi vybraný editor. Já mám zkušenosti s Visual Studio Code, tak si vyberu jej této části ponecháme main větev, k tomu se ještě dostaneme, co to je main. Opět ponecháme doporučené, stejně tak i tady, tady taktéž, také opět default, také ponecháme, a v závěru dáte install. Jak vidíte, velmi jednoduché. Jediná změna, kterou jsme provedli, bylo, že jsme si vybrali editor, jiný editor. A finish. Nyní si vytvoříme náš kit projekt. Pomocí příkazu CD přejděte do složky, ve které chcete projekt vytvořit. CD, příkaz neboli Change Directory slouží k pohybu mezi složkami. Pokud byste potřebovali jít o složku zpět, tak to uděláte přes dvě tečky. Žádám CD, dvě tečky, tak vidíte, že se dostanu o složku výše. Když vyberu CD learn, tak se dostanu do zanořené složky, kterou mám uloženo v, v této složce. A já si v této složce learn vytvořím novou složku, která bude sloužit jako náš nový git projekt. A složku můžete v příkazové řádce vytvořit pomocí příkazu mkdir. Já to hned napíšu. mkdir, což je pro make directory, a pojmenuji jako git demo. Takže tento příkaz, můžu to zkontrolovat pomocí příkazu ls. Tento příkaz mě vytvořil novou složku git demo. A jak vidíte, mám ji tady. Pomocí příkazu ls jsem si vypsala souhrn všech složek a souborů v dané složce. V mém případě ve složce learn. Nyní potřebuji přejít do té složky git demo, takže to udělám pomocí příkazu cd. Pokud chceme přidat git do našeho projektu, jinak řečeno chceme, aby git sledoval náš obsah, stačí v rutu zavolat příkaz git init. My ještě přidáme možnost B a main. Díky příkazu git init bude tato složka a vše, co do ní přidáte, sledována gitem. Možnost B je zkráceně pro branch, neboli větev. K těm se ještě dostaneme. Nyní git pojmenovává hlavní větev jako main. Dříve to byl master. Tak abychom byli všichni sjednoceni, upřesním název této hlavní větve v init příkazu. Ale jinak by mě stačil příkaz git init pro vytvoření nového git projektu. Teď se představíme gitu. Vážně uvedeme svoje uživatelské jméno a e-mailovou adresu. Git tyto informace pak přidává do každého vašeho komitu. Tento příkaz přidá do nastavení gitu vaše jméno: username. Nezapomeňte, prosím, na uvozovky kolem jména. A ještě zavoláme podobný příkaz, ale místo user bude e-mail. A samozřejmě v uvozovkách bude, bude váš e-mail, ne, ne vaše jméno. A ještě takové doporučení, k předchozím příkazům v příkazové řádce se můžete vracet pomocí šipky nahoru, anebo potom šipky dolů. Takto. Nyní jsme do nastavení kitu přidali jméno a e-mail. Můžeme si to i zkontrolovat pomocí příkazu git config user. Zkontrolujeme e-mail. Tak, správně. A dal jsem šipku nahoru a teďka změním e-mail na main, name. A mám správně Lucie Lenertová. Nyní přidáme do projektu náš první soubor a to pomocí příkazu echo. Napíšu echo, hello world, špičata závorka, hello, txt. Echo příkaz vypíše text, tento, hello world, do souboru, který se nachází za špičatou závorkou. Pokud soubor neexistuje, tak jej vytvoří, jako v našem případě. Tak dáme Enter a hned si můžeme ověřit, že se nám soubor vytvořil. A je tomu tak. A než budeme postupovat dále, popíšu vám, do jakých oblastí Git dělí váš projekt. Projekt je v systému Git rozdělen do tří hlavních částí. Pracovní oblast, index a Git uložiště, nebo také repozitář. Pracovní oblast to je složka vašeho Git projektu, která obsahuje soubory a podsložky. V našem případě je to složka Git demo, kterou jsme před chvíli vytvořili. Zde pracujete, píšete kód, měníte soubory, mažete soubory. Pro nás je to velmi důležitá oblast, ale pro Git pouze dočasná. Git uložiště, neboli repozitář, obsahuje historii projektu. Proto používáme Git. Git repozitář je skrytá složka Git, která se nachází v růtu každého vašeho projektu. V našem případě se tedy skrytá složka Git nachází ve složce Git Demo. Téměř každý verzovací systém má pracovní oblast a git uložiště. Ale index je pro git specifický. Index si můžete představit něco jako mezi oblast. To, co stojí mezi pracovní oblastí a git uložištěm. Při práci s Gitem většinou postupujete takto. Upravujete, přidáváte či mažete soubory. Tyto soubory pak přidáváte do indexu pomocí příkazu git add a následně vytvoříte commit, který obsah vašeho projektu uloží do databáze, tedy do git uložiště. A teď zpět do příkazové řádky. Pomocí příkazu git status. Který zobrazuje informace o pracovní oblasti plus užitečné příkazy, si můžeme zkontrolovat, že máme jeden nový nesledovaný soubor. Co to znamená nesledovaný soubor? Nesledované soubory jsou ty, které ještě nebyly součástí žádného git komitu. Pomocí příkazu git add, Tečkou, přidáte všechny podsložky a soubory do indexu. Pokud byste chtěli do indexu přidat jenom jeden konkrétní soubor, uděláte to tak, že napíšete název toho konkrétního souboru. Opět zde můžete doplňovat zbytku názvu souboru pomocí tabulátoru. Ale stejně tak bych to mohla tedy udělat i pomocí příkazu git add s tečkou. To bych použila, kdybych měla zde více souborů, více složek. Až ty si jich ctí, že chcete vytvořit commit, zavoláte příkaz git commit s možností M, což je zkráceně pro message. Díky message můžete přidat popis komitu, tedy popisek toho, co jste v daném komitu provedli za změny, co jste přidali, co jste odebrali, změnili a podobně. já jsem tady zapomněla dát kráceně M pro message, nevadí. Tak ještě jednou, super. Tak a tím, jsme vytvořili náš první commit. Bude jistější, pokud váš projekt budete mít uložený i jinde, než na vašem počítači. K tomu slouží GitHub. Díky němu můžete sdílet své projekty s ostatními. Prvně si na něm potřebujete vytvořit účet. Do prohlížeče zadáte github.com Potom vyberete možnost Sign up. Vyplníte několik informací, jako je e-mail a heslo. Poté vám na e-mail přijde kód na potvrzení. Klidně se na GitHubu porozhlídněte, ale žádné další nastavení zatím nepotřebujeme. Nyní vytvoříme projekt na GitHubu a to uděláte tady pomocí tlačítka na hlavní stránce, pomocí zeleného tlačítka Create Repository. Vyplníme název repozitáře. Nazveme ho úplně stejně, jako jsme ho nazvali i v, v počítači. Tak a to je všechno. Teď potřebujeme říci našemu lokálnímu repozitáři, s jakým vzdáleným repozitářem má synchronizovat své změny lokálním repozitářem je myšlen náš Git projekt v počítači a vzdáleným repozitářem je pak myšlen právě projekt, který jsme teď vytvořili na GitHubu. A propojení těchto dvou repozitářů uděláme pomocí příkazu git remote add. Ten si můžete skopírovat z GitHubu, najdete jej ve vašem nově vytvořeném repozitáři. Skopírujte jej, otevřete si zpět příkazovou řádku a vložte. Pokud by vás zajímalo, co se odehrálo v pozadí tohoto příkazu, můžeme se podívat do skryté složky git, do souboru config. A příkaz git remote add přidal do git configu, do takového git nastavení, odkaz na náš projekt na GitHubu. To je právě tento. A přidal k němu, takovou přezdívku Origin. Origin je takový alias pro náš repozitář, abychom nemuseli zadávat u určitých příkazů, které vyžadují adresu, tak abychom nemuseli zadávat celou URL adresu. K tomu právě slouží to pojmenování Origin. Takže Origin je zkráceně ten náš remote repozitář na GitHubu. Naším dalším úkolem bude dostat náš commit do GitHubu. Naše lokální větev, main, větve si můžete vypsat pomocí příkazu git branch, my tady máme zatím jenom větev main, větvím se ještě budeme za chvilku věnovat, a naše lokální větev, main, tedy zatím nemá svůj protíšek na GitHubu. Git tedy neví, s jakou větví má synchronizovat změny. K tomu všemu použijeme příkaz git push u origin main. Git push odešle naše změny. Ale samozřejmě musíme říct to kam je má odeslat. K tomu právě slouží tady tohle, ten, ta možnost u, zkráceně pro set upstream, tato možnost přidá do konfigu, kde se nachází vzdálená větev main. A ta se právě nachází v originu. To je právě zkráceně originu, jak už víme, tedy zkráceně ten odkaz na náš remote repozitář na GitHubu. Pokud vše proběhlo správně, měli byste vidět branch main setup to track origin main. A co se stalo v pozadí tohoto příkazu, pokud si znovu otevřu config, tak si všimněte, že zde přibyly další řádky. A pomocí toho, té možnosti u, zkrátně sept upstream, jsme právě do configu přidali to, kde se nachází ta naše větev main. A jak vidíme, naš nachází se na remote repozitáři, tedy v originu. Ten příkaz git push s možností u přidal toto nastavení do konfigu. Příště, když na té stejné větvi budete posílat změny do GitHubu, stačí, když zadáte git push. Takže to je jedna věc, co se odehrála v pozadí tohohle příkazu, git push u origin main. A druhá věc je, tedy když se podíváte do GitHubu, kliknete tady na ten váš projekt, tak Git odeslal všechny naše změny tedy do GitHubu. A jak to funguje opačně, co když uděláte nějaké změny na GitHubu? Vaše soubory můžete upravovat i tam, jak tyto změny dostanete k sobě do počítače. Pomocí příkazu Git což si hned ukážeme, ale prvně uděláme změnu na GitHubu. Tak klikla se na ten soubor Hello TXT a tady je taková tuška. Díky tomu můžete upravovat ten soubor. Váš napíšu třeba hi. A v této části přidáte popis commit message. Úplně stejně, jak jsme přidávali message komitu commitu v příkazové řádce, taky přidá tady GitHub. Jediné, co tady nebudeme muset udělat, je zavolat příkaz git add, který přidá naše úpravy do indexu. To udělá GitHub už za nás. Přidal jsem popisek a dám commit changes. Když si teďka stisknete tlačítko history, tak byste měli vidět dva komity. První, co jsme vytvořili u nás v příkazové řádce a druhý komit, co jsme vytvořili teďka na GitHubu. A jak tedy teď dostaneme tuto změnu k nám do našeho lokálního repozitáře? Právě pomocí zmiňovaného příkazu git pull. Ten stáhne vaše změny z GitHubu a poté je zaintegruje do vaší větve main. Stačí tedy pouze zavolat git pull. A je to hotovo. Klidně si to můžete i zkontrolovat. Podíváme se do složky git demo, hello the xt a změna je tam. Výborně. A nyní krátce k větvím. Větev neboli branch je ukazatel na commit. Pokaždé, když vytvoříte komit, tak se tento ukazatel posune společně s komitem dopředu. A proč tyto ukazatele existují? Díky nim se můžete například jednoduše přepínat mezi komity. Opět příklad z recepty. Můžete se například rozhodnout vydat knihu se základními recepty a pak knihu se specializovanými recepty na omáčky. Obě knihy budou mít nějaké recepty společné, třeba svíčkovou, ale kniha specializovaná na omáčky bude obsahovat navíc například holandskou omáčku. A k takovému rozdělení nám GIT nabízí větve. Větve můžete rozdělovat pomocí příkazu kit branch, ale i spojovat zpět pomocí příkazu kit merge. Což si hned vyzkoušíme, takže zpět do příkazové řádky. Dejme tomu, že byste potřebovali vytvořit větev feature. Tato větev po vytvoření bude obsahovat stejné komity jako main větev, ale nově vytvořené komity budou pouze v této větvi. Větev vytvoříte pomocí příkazu git branch s možností C. Možnost C je pro Create. Takže za tu možnost tedy dáte název nové větve. Můžete si klidně vypsat větve pomocí příkazu Git Branch. A hvězdička nám ukazuje, na jaké větvi se momentálně nacházíme. Nacházíme se na větvi main. Takže se přepnu do větve feature, což vám pomocí příkazu Git Switch, za který dám název větve, do které se chci přepnout. Ještě pro zajímavost, ještě jeden příkaz, který vám vytvoří větev. opět git switch z možností C pro create a rozdíl mezi příkazem git branch možností C a git switch s možností C je ten, že switch vám rovnou přepne i do té nově vytvořené větve. Git branch to neudělalo, tak abyste věděli. Tak a nyní se nacházíte na feature větvy. Tady můžete teďka vytvářet vaše Další komity. Pokud se budete chtít přepnout zpátky do main větve, tak opět příkazem git switch main. A opět tady teďka můžu vytvářet další komity. Jenže, co když budete chtít dostat změny z main větve do feature větve, čili budete chtít sloučit historii těchto dvou větví? To uděláte pomocí příkazu git merge. Což si hned vyzkoušíme, ale prvně potřebujeme vytvořit nějaký commit navíc na main větvi, protože když se podíváte do příkazu git log s možností one line, což vypíše komity na jeden řádek, tak naše větev main i feature obsahuje stejné dva komity. Tak my teďka vytvoříme jeden další na větvi main. Klidně to můžete udělat tak, že otevřete soubor hello a něco tam napíšete. Uložit, zavřít. Dáte git add. Pomocí příkazu git status jsme zjistili, že máme jeden modifikovaný soubor. Všimněte si, že soubor již není nový, jak předtím, když, kdy jsme přidávali tenhle ten soubor do indexu, protože už byl součástí jednoho komitu, proto už je nyní modifikován. A pomocí příkazu git commit s možností m vytvoříte další commit na main větvi, což si můžete zkontrolovat přes příkaz git log. Tak, na větvi main máme už tři komity. Na feature větvi máme dva komity. A my teďka chceme tenhle ten třetí komit, ten main, dostat do větve feature. A to uděláte pomocí příkazu git merge. Takže se přepneme pomocí příkazu git switch feature. Switch to branch feature, výborně. A teď dáme příkaz git merge. A díky tomu do větve feature zaintegrujeme změny, které se nachází na main větvi. Když si opět pomocí git log příkazu zobrazíte komity, tak vidíte, že jak ve feature větvi, tak v main větvi máme tyto tři Komity. Když jste si nainstalovali kit, tak jsem vám společně s kitem nainstalovalo i takové jednoduché kit rozhraní. Pokud z nějakého důvodu nechcete používat příkazovou řádku, ale chtěli byste používat raději nějaké uživatelské rozhraní, klidně můžete použít toto základní. Jenom si pamatujte, že všechny uživatelské rozhraní, ať toto nebo i další, třeba které vám i ukážu za chvíli, a tak všechny z těchto uživatelských rozhraní používají v pozadí ty příkazy, které jsme si ukazovali v příkazové řádce. Co tím chci co říct? A pokud jste porozuměli tomu, jak Git funguje, jak fungují ty jednotlivé Git příkazy, tak je jedno, jaký uživatelský nástroj si vyberete. Tak pokud byste si třeba vybrali tady tenhle ten a Git Gui, tak vám ukážu krátkou ukázku, jak s ním můžete pracovat. Já jsem si otevřela Git demo projekt. Tady se mě teďka otevřel. Ještě jednou, jak jsem to udělala. Přes tlačítko a repository Explore Working Copy. Hello text. Tak udělám tam nějakou další změnu. Uložím. Přes tlačítko Rescan jsem provedla skente svoji pracovní oblasti a nástroj zjistil, že tady mám nějakou úpravu, kterou nemám ještě v indexu. Tak to udělám přes tlačítko stage changed, protože indexu se taky někdy říká jako staging area, takže už mám soubor v indexu a teďka stačí udělat commit. Přidám třeba takto test commit. Tak, a vytvořila jsem commit což si můžu uvěřit ověřit přes... Uh, tady já jsem si uh, přidala nový příkaz uh, log, což vám hnedka ukážu, jak se dělá. Takže to je ten příkaz, který jsme si ukazovali, git log. Tak a úplně nahoře mám test. Když tady v tomto nástroji nenajdete některý příkaz, který byste chtěli mít v tomto nástroji, některý čas, který jsme si ukazovali, tak ho můžete právě přidat přes tools a add. Když bych tedy třeba přidala log, ale one line. To je jenom pojmenování v tom name. Git log one line. Dám add tools log one line. Tak vidíte, že se mi vypíšou ty jednotlivé komity každý na jeden řádek. Pokud používáte Visual Studio Code, a stisknete tlačítko F1 pro zobrazení a palety příkazů, napíšete git, tak uvidíte spoustu git příkazů. A to nemám nainstalované, žádné rozšíření pro git. Tak já tady mám změnu v souboru, a teď bych potřebovala tuto změnu přidat do indexu. Tak dám F1, tak dám git, add tady není, tak přes stage git stage all changes. Já už se mě to změnilo. Výborně. Teď bych potřebovala provést commit. Opět dám F1, git commit, klidně dám git commit all. A Visual Studio Code mě otevřelo soubor, do kterého zadám commit message. To, co nebude zakomentováno, bude bráno jako commit message, takže já tady to musím odkomentovat. Klidně můžu nechat modified hello.txt. Uložím, zavřu, tak a provedl se commit. <laughs> Takže takhle by se, dalo, takhle by se dal použít Git ve Visual Studio Code bez toho, aniž by měla nainstalováno nějaké rozšíření, ale samozřejmě v rozšířeních najdete několik Git extensions, například, co se hodně používá, tak je Git Lens nebo Git History. A pak jsou samozřejmě i další nástroje, které si můžete nainstalovat, pokud se vám nelíbilo Git GUI, nepoužíváte Visual Studio Code, tak například můžete použít nástroj, který se jmenuje Source 3. Ještě bych vám ráda dala několik tipů. Na pochopení toho, jak některé příkazy přesouvají data mezi oblastmi projektu, vám může pomoci tato stránka. Již víte, že oficiálně Git dělí projekt na tři oblasti pracovní adresář, index a uložiště, neboli git repozitář. Ale někdy se ještě můžete setkat se stash oblastí. Příkaz git stash slouží na dočasné odložení změn, které jste provedli buď v pracovní oblasti nebo v indexu. Pokud máte rozdělanou práci v pracovní oblasti nebo indexu a potřebujete se přepnout do jiné větve, například opravit bug, můžete si vaši práci odložit právě pomocí příkazu git stash, aniž byste provedli commit. A díky této stránce se můžete podívat, jak funguje spousta git příkazů. Pokud by vás více zajímalo to, jak Git funguje, můžete se podívat na tyto Git stránky. Spoustu článků je zde i v češtině. Já vám doporučím především tento článek. Doufám, že se vám tento rychlokurs kurz na seznámení s Gitem líbil. Dejte mi vědět, co si o ně myslíte, ať už formou komentářů, nebo mi napište na e-mail. Děkuji vám za váš čas a mějte se krásně.